Máme tady před sebou zákon, který má slušným a pracujícím rodičům, rodinám zvýšit o 200 přídavek na bydlení díky pozměňovacímu návrhu SPD, a teď to tady blokují Piráti a mluví o tom, že je to paskvil. To je neuvěřitelný. Pan poslanec Ferjenčík říká, že paskvil je tady pozměňovací návrh z pera SPD. Ano, vy jste říkal, že ten návrh je paskvil. Tak, a který zvyšuje z 300 na 500 korun podporu pracujícím rodinám a podporu rodičům, kteří se starají o invalidní dítě. No to je neuvěřitelný, co vy tady předvádíte už, Piráti. A víte, vy tady mluvíte o paskvilu, proto prý blokujete. No tak já dám jiný příklad z návrhu zákona, který taky blokujete. Tady paní poslankyně Richtrová tady měla nekonečné monology za Piráty, místo předsedkyně Pirátů. No a to je návrh SPD na zrušení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Kvůli vám teďka hrozí, že tento návrh zákona už toto volební období ani neprojde. Přitom by ušetřil 500 000 000 korun, které bychom mohli přeskupit směrem ke slušným lidem. Takže to, čemu vy říkáte paskvil, vždycky účelově je to vždycky návrh, který prostě se nehodí vašemu politickému programu. A váš politický program je podpora nepřizpůsobivých. Váš politický program je, že tady blokujete teďka zvýšení 200 navíc pro slušné a pracující rodiny. Teda já musím říct, že Piráti jsou opravdu obrovským nebezpečím pro každého slušného a pracujícího člověka v České republice. Protože ten váš neomarxistický program, a znova tady připomenu, zrovna je tady, konečně se dostavil po delší době předseda Pirátů Ivan Bartoš, tak já znova připomenu jeho vyjádření, kdy jste říkal, že vám nebude vadit, když za 15 až 20 let bude Evropa muslimská. A pak jste se vymlouval, že to prý byla mladická nerozvážnost, ale zajímavé je, že dávno poté, mnoho let poté, relativně dávno jste se aktivně účastnil demonstrace v Praze s názvem Uprchlíci, vítejte v České republice. Takže vy máte zcela konzistentní názory. No a prostě to je politika Pirátů, já jsem rád, že se to tady odhaluje postupně. No a čím víc tady budeme sledovat ty vaše hlasování, kdy jste proti slušným lidem, proti podpoře pracujících lidí, podporujete nepřizpůsobivé, no tak na druhou stranu dobře, že se takhle k tomu hlásíte.